Dobrý den, vítám vás na dnešním dílu NextMind podcastu a mým milým hostem je Katka Šupíková. Ahoj. Ahoj Michaele, děkuji za pozvání. Katka je členem našeho týmu NextMind a jednou z věcí, kterou často řešíš, jsou vlastně chatbot pro naše klienty. Pro mě to je velmi jako zajímavý téma, protože samozřejmě jsme zažili i různý příběhy o tom, jak chatbot se spletl a podobně. Jak ty vlastně postupuješ, když máš za úkol třeba vymyslet pro klienta podcast? Co je tvým prvním jako zdrojem, nebo jak vlastně nad tím přemýšlíš? Tím současným jako cílem je vlastně to, už posunout ty chatboty tak, aby byly co nejblíže vlastně tomu chování jako lidskému. To znamená neudělat z nich už jenom jako databázi nějakých dokumentů a to, co bylo třeba ještě rok, dva zpátky, kdy jsme jim dali jako nějakou knowledge nebo nějaký přednastavený dotazy a oni podle toho jeli. A svým způsobem neměli žádnou duši nebo žádný svůj jakoby styl. A to, jakým způsobem to je možné dělat dneska, tak je vlastně to, těch jako různých use caseů a případů jsou prostě stovky, ale vlastně my už tomu chatbotu můžeme dát i, pokud jde třeba o menší podnikání, tak třeba duši toho podnikatele nebo prostě ten jeho styl mluvy, to, co on opravdu jako o tom svým třeba podnikání ví. A vlastně vytvořit tím jakoby takový jeho digitální dvojče, který prostě bude třeba na tom jeho webu nebo e-shopu a bude vlastně už s tím návštěvníkem webu prostě komunikovat úplně jiným způsobem, než to, co bylo třeba rok, dva zpátky. Takže má takovou duši, už má nějakou jako roli a duši. A jak je to vlastně jako, samozřejmě víme, že AI úplně neumí emoce, tak jak dneska už vlastně se dají trošku, samozřejmě oni jsou to umělé emoce, to jen musíme říct, že AI emoce neumí. Jak s tím se dá už dneska pracovat? Dá se trošku pracovat s emocema, to znamená třeba poznat, já nevím, klient je naštvaný, klient je méně naštvaný, podle toho volíme nějaký scénář. Už tohle vlastně v těchto aplikacích funguje? Určitě. Tam vlastně ještě se teda trošku vrátím k tomu, že když to nastavujeme pro klienta, je dobrý nejdřív si vlastně jenom s ním upřesnit, jaký by měl být jako cíl toho chatbota. A pokud třeba teda teď to vezmeme na tom příkladu, kdy se snažíme třeba vytvořit nějaký digitální dvojče, dejme tomu nějakého freelancera, který by chtěl nějaké jakoby zastoupení sama sebe, aby prostě mohl ten chatbot za něj odpovídat, tak je to hlavně o tom napromptování toho chatbota. On má samozřejmě nějakou knowledge, kde mu můžeme zadat veškerý jako statický informace nebo nahrát informace z webu, ale to, co mu dáme do toho promptu, tak je to zásadní vlastně, jakým způsobem on s tím bude pracovat. A s těma emocema může právě pracovat tak, že když mu tam do toho promptu i dáme třeba čti mezi řádky, to, jak vlastně komunikuje s ním ten návštěvník toho webu, nebo třeba pokud chceme, aby byl každému jako bližší, dejme tomu, tak mu můžeme dát třeba zrcadly osobnost toho člověka, jo? Ale samozřejmě mu nastavit mantinely ve smyslu, kdyby ten člověk, já nevím, byl vulgární nebo prostě něco podobného, tak samozřejmě, aby tohle jako nezrcadlil, ale třeba prostě každý máme nějaký styl jako vyjadřování, když tam přijde mladý člověk, tak prostě píše třeba trošku jiným způsobem, než když s ním bude komunikovat třeba nějaký starší občan. A vlastně dá se v tom promptu tohleto trošičku poladit v tom, že právě zrcadlí trošku osobnost toho tazatele. A tím pádem je mu i jako bližší, když se s ním baví. To je určitě zajímavý. A myslíš, že třeba je dobré mu dávat jméno? Jakoby, myslíš, že jako já si myslím, že může být potom v té chvíli takové, jako že si ho víc ty lidi mají rádi. Máš ráda dávat chatbotu jméno? Já myslím, že to je super, ale zase to záleží na tom účelu, co má ten chatbot jako splňovat. A pokud právě bychom třeba byli u těch freelancerů, tak si myslím, že tam by to určitě mělo být o nějaký méně. Třeba kdyby to byl můj vlastní nějaký AI avatar chatbot, tak prostě
já bych chtěla, aby byl prostě Katka, jako já, jo, jakože aby se i prezentoval, hele, já jsem jako digitální tady dvojče, nebo prostě já jsem jako Katka, mě naučila všechno, co umí a já ti teď jako pomůžu. Ano. Ale pak to může být samozřejmě chatbot třeba někde na nějakém městském úřadě nebo podobně. A tak je to pak na volbě vlastně toho klienta jako takového, jestli spíš chce působit, že mu dá nějaký jakoby vyloženě jméno, anebo ho nazve nějakým trošičku, já nevím, botem a tak dále. Ale myslím si, že všeobecně jako líp působí jako lidský jména a prostě jako představit se, hele, já jsem tady Petr Strutnová a já vlastně tady žiju dlouho virtuálně a znám to tady všechno. Tak to je určitě zajímavý a vlastně to, co jsem z tebe pochopil, asi je dobré, aby člověk okamžitě věděl, že mluví s botem, to znamená, aby od něj něco očekával, protože vlastně to, že budu se tvářit, že to je člověk, podle mě může být jako zavádějící a může spíš v dnešní době způsobit to, že lidé budou méně akceptovat chyby takového bota. Jaký je tvůj názor na tohleto? Určitě. Myslím si, že ta zmínka toho, že se jedná o AI a o nějakou prostě umělou inteligenci je za mě jako stěžejní, jako informant hned od začátku a ten návštěvník to i líp jakoby přijme a sdělit třeba i tu myšlenku, proč tam jako je, nebo s čím pomáhá a vlastně ho napromptovat i tak, aby během té konverzace to klidně i zmiňoval, pokud se dostanou na nějaký hranice toho, co on jako ví a co neví, tak aby to přiznal, jo? Protože já třeba ty chatboty strašně ráda testuju ve smyslu, tak pojď jdeme spolu na kafe, nebo pojď zajdeme na pivo, protože se mi s tebou dobře povídá, tak si myslím, že i u toho piva si dobře pokecáme, tak on mi samozřejmě nezapomene připomenout, že to je mimo jeho možnosti a tak dále, ale právě, aby to vlastně komunikoval s těma lidma, aby se toho nebáli. Jo, já jsem si říkal jednou, a zatím jsme to asi do žádného chatbota nedali, ale my jsme asi před 5-6 lety, když začali chatboti a byli tenkrát samozřejmě hodně takový jednoduchý, tak jsme byli s bráchou v Londýně a řekli jsme si takový příběh nebo use case, jak bychom si to chtěli představovat, nebo jak bychom to chtěli. A říkali jsme, no tak někdo zavolá na tu infolinku, bude naštvaný a říká, na konci řekne, tak si to strč. A teďka do té zadní části těla jsme slušný podcast, takže nepoužiju to slovo. A chci to jednou napromptovat do nějakého vlastně takového nástroje a on řekne, bohužel tam už mám kabel do zásuvky a tím pádem tam nemůžu si nic jiného strkat. Takže to se těším, až to do nějakého vtipnějšího chatbota budeme moc dát. Myslíš si, že tahle věc jako potom přeroste i do té hlasové věci? Už dneska samozřejmě třeba Eleven Labs umí voiceboty. Lidé samozřejmě nejlépe komunikují svým přirozeným hlasem. Myslíš si, že i třeba na stránkách a podobně se to začne víc rozšiřovat? Nebo si myslíš, že na těch stránkách ty lidi mají jako radši tu textovou variantu? Myslím si, že ano, ale ono to, za mě ten základ je ten textový chatbot a to jako nastavit si ho, napromptovat a vlastně udržovat ho pravidelně v tom přesně tak, jak jakoby chceme a držet mu i ten humor a tak dále. A to, jestli už tomu pak dáme tu nadstavbu jako voicebota nebo nějakého videoavatara, už je jako prakticky jenom možnost, jako chceme, nechceme, pojďme to zkusit, jak na to budou jako klienti reagovat. Ale určitě tak dneska už mají třeba jako banky mají velmi, velmi kvalitní boty, kdy ať už textový nebo prostě když vlastně telefonuji, tak musím říct, že jsem se potkala opravdu s pár, jako který byli opravdu jako skvělí. A to zase třeba pro mě jako uživatelsky bylo rozhodně lepší, že to byl voicebot, že jsem si to s ním jako probrala po telefonu, než kdybych to musela někde úplně jako si psát tam textově nebo takhle. Takže má to svý využití, ale vlastně ten základ zůstává pořád stejný. A to, jestli už to pak využijem tak, že si s ním píšem, nebo si s ním povídáme, a nebo to je prostě video, to už je pak už jenom na tom. Ta osobnost musí být nastavená a pak to. Jak často vlastně musím vlastně kontrolovat, nebo jak často na začátku třeba ten člověk, když dodáme někam bota, tak samozřejmě jedna věc je, že my ho vymyslíme technicky, napromptuje se správně a podobně. Druhá věc je, že po něm by někdo měl chodit a kontrolovat vlastně tu faktickou správnost a podobné věci. Kolik tomu většinou ten člověk, který to má na starosti v té firmě, musí věnovat ty první měsíce? Je to náročný, nebo to je vlastně jenom občas se podívám, jak odpovídá a budou ho ladit?
Tohle je hodně individuální a prostě záleží vlastně na typu klienta a na typu toho chatbota, kde bude umístěn, protože dokážu si představit ve chvíli, kdy ten chatbot bude pro nějaké třeba sportoviště nebo nějaký kemp, kde jsou dejme tomu jasně daný informace skoro prakticky celý rok a maximálně se tam mění třeba otevírací doba nebo se změní ceník toho, kdy tam jakoby je někdo ubytovaný za jaké ceny, tak takovýhle typ chatbota většinou vyžaduje jako menší údržbu. Na druhou stranu, když chci chatbota třeba pro svůj e-shop, kde mám prostě tisíce položek a mění se mi jak sortiment, tak vlastně i to vybudování té knowledge jako pro toho chatbota je jako poměrně rozsáhlá věc a vyžaduje velkou jako invenci i toho buď majitele e-shopu nebo prostě někoho z lidí z týmu. A to jsou vlastně věci, které vyžadují pravidelnou jako údržbu a neustále jako vývoj, protože vlastně sám o sobě ten e-shop jako takovej se vyvíjí. A co se týká třeba můžou být weby, jako třeba právě pro městský úřady a tak dále, který mají jako tisíce stránek, ale může to být jednodušší chatbot, který se nějakým způsobem nastaví třeba během 2 týdnů a bude jako spolehlivě fungovat, ale v nějaké třeba omezené verzi ve smyslu, že ten chatbot bude znát třeba dokonale to dané město, bude znát ty různé odbory, bude umět lidem poradit v základních věcech, ale třeba už se nebude vyvíjet víc, co se týká třeba aktualit zasedání zastupitelstva a podobně, protože třeba pro ten městský úřad je důležitější, že mají ten základ jako dobře udělaný a tak, ale ve chvíli, kdyby jsme to překlopili na to, chceme opravdu jako sofistikovanýho chatbota, který bude umět zpracovávat i ty aktuální informace, tak pak je to zase něco, co vyžaduje opravdu jako pravidelnou správu, údržbu a vývoj. Když jsme u té státní správy, viděl jsem v médiích takovou tu zase hejt na chatbota z Středočeského kraje, že lidé se ptali na odjezd autobusu a on to neuměl říct, protože podle mě už to nebylo v té jeho zahrádce. Jak vlastně ty máš zkušenost s nastavováním té zahrádky? To znamená, aby se řeklo, hele, tohle už není moje informace a vlastně, aby slušně odpověděl chatbot, že tahle informace tam není, neumí a například i u některých informací mohl říct třeba, to se musíš obrátit, například tady v tom případě to bylo na Ropit. A tam je jako strašně důležitý mu dát jako strukturovanou tu knowledge base, protože spousta i služeb, které už fungují, ať už nějaké různé externí nástroje, kde si jako lidi můžou vytvořit chatboty, tak to na první pohled vypadá velmi jednoduše, prostě zadám tam web, on si všechno vlastně natáhne, dá mu prompt a jedem. Ale ta realita není tak jednoduchá, protože on si ve většině případů si nedokáže správně nastrukturovat celý ten web a rád si to doplňuje svými různými informacemi, protože pokud je neví, tak si je prostě samozřejmě doplní, tak jak známe z GPTčka a odkudkoliv jin. A proto vlastně tyhle věci je potřeba spíš jako využít a jasně strukturovat třeba v samostatných dokumentech. To znamená vytvořit mu prostě dokument, třeba i to, dokument třeba, který se bude jmenovat tvoje pravidla, nebo co můžeš, co nemůžeš a podobně, aby jakoby on, když to hledá a čte, tak aby už z názvu dokumentu pochopil, co v něm jakoby najde. A tam mu dávat tyhle mantinely a samozřejmě sledovat ve chvíli, kdy se spustí ten chatbot, tak opravdu jako na denní bázi sledovat, na co se lidi ptají a hlavně třeba v prvních 2-3 měsících opravdu jako ladit na základě toho, na co se lidi ptají a jakým způsobem ten chatbot odpovídá, tak mu pak vlastně doplňovat tu knowledge base a dávat mu ty hranice, aby tam odpovídal správně, protože čím je to širší využití chatbota, tím se hůř dávají hranice, protože nedokážeme na začátku úplně odhadnout všechny dotazy, které jako tam člověk je schopný jakoby položit. Takže by nás třeba v první chvíli nemuselo vůbec napadnout, že se bude ptát na to, kde jede autobus. Ale vlastně nastavení těch mantinelů a typu odpovědí je stejně důležitý jako nastavení toho, co jako umí a co zná.
Jak často se děje, že ho vlastně lidi jenom challengeujou, že snaží se ho vlastně dostat do úzkých? Jak často to vidíš vlastně u těch klientů, že fakt někdo přijde a jenom ho jako prudí toho bota? Je to častá věc, nebo se toho nemusí klienti bát? Tak samozřejmě najdou se lidi, kteří to zkoušejí a je to zábava, takže proč ne? Ale myslela jsem si, že to bude mnohem větší procento. Říkala jsem si, že zhruba třeba 40% lidí to bude prostě challengeovat a tak dále, ale ta realita nakonec takováhle vůbec není. A vlastně pohybuje se to třeba kolem 2 až 5% jako dotazů, kde jako je vidět, že nějakým způsobem se snaží o nějakou challenge jako toho chatbota, ale zase, když je jako hezky nastavený a právě má tam i nějakou úroveň toho humoru, tak když jsem si pak třeba i pročítala některé ty konverzace, které začínaly tím, že ten tazatel chtěl jako něco vyzkoušet, tak to vlastně skončilo tak, že si nakonec udělal rezervaci a odcházel spokojený. Jo, protože ten chatbot si s tím poradil vlastně relativně jako s nadhledem, vtipně, ale jako nebylo to, že by toho návštěvníka jakkoliv urazil nebo něco podobného. Prostě opravdu s ním jako vedl nějakou sofistikovanou diskuzi a nakonec to jako dobře dopadlo. Takže. Já mám teďka jednu jako horší zkušenost, ale překonali jsme ji s voicebotem. Nebudu říkat, který to byl mobilní operátor, abych ho nepomluvil, ale přejeli jsme hranice a ženě se nespustil roaming, tak jsme volali na infolinku. První je samozřejmě nemáte roaming, takže potřebujete druhý telefon. Naštěstí má manžela, takže nebyla sama v horách, to by bylo asi horší. Takže jsme tam zavolali a byl tam voicebot, který nechápal slovo roaming. Já samozřejmě vím, díky tomu, že děláme implementaci AI, že je trošku problém s těma slovama, které my vyslovujeme anglicky, ale používáme je běžně v češtině, tak s tím zatím ty boti mají trošku problém. U toho textu, když někdo udělá jako překlepy nebo například zrovna to anglické slovo špatně napíše, protože třeba nezná ten spelling, tam to bývá jako v pohodě, nebo také má problémy s těma věcma, kdy ten člověk to jako špatně definuje nebo špatně to napíše a podobně. Nebo tím, že on vlastně jako když vezmu GPTčko, jak dost často i když udělám překlep, tak on ho ignoruje a dokáže si s tím pracovat. Jaká je tvoje zkušenost u těch chatbotů? Prakticky to funguje stejně, jako když se prostě bavíš s GPTčkem, to znamená ve většině případů on jako pochopí, o čem je řeč. A zase ten chatbot je pak možný napojit na jakýkoliv jazykový model a dá se to i srovnávat, když ho třeba vyvíjíme, tak na základě toho, kam ten chatbot půjde, pro koho je určený, tak třeba někdy může vyjít líp model od Anthropiku, někdy GPTčko a tak dále, ale většinou vybíráme přesně ty modely, které už mají to svý uvažování, které jsou kreativnější a tím pádem vlastně dokážou i na tyhle chyby reagovat mnohem líp. Když pak jde o voiceboty, může tam být samozřejmě třeba všechno stojí nějaký tokeny, to znamená třeba nějakým způsobem si firma řekne, my zase jako úplně nechceme, aby to jelo na tom nejlepším modelu, protože bychom se jako nedoplatili a dáme jako jednodušší model a tím to třeba může vzniknout. Jo, takže zase u toho textového nebo i u toho, jakože ve chvíli, kdy vím, že mi na ten web přijde, že se mi tam bude dotazovat 50 lidí denně, tak asi nemusím řešit vůbec jako počet tokenů, ale když mi tam prostě budu jako banka nebo něco podobného, kde mi prostě neustále samozřejmě někdo volá, tak v nějakých jako cenových nabídkách může být naprosto jako zásadní, který z těch modelů to vlastně bude dělat. No. Já si myslím, že ono dost často i to říkám vlastně, když jsme u klientů a připravujeme na voiceboty, chatboty, ono to může být vlastně jako doplnění té lidské kapacity, protože zase já mám nějakou zkušenost, viděl jsem statistiku pražský linky důvěry, kde vlastně nebo víc než 50% lidí se nedokáže dovolat, protože samozřejmě je tam nějaké množství operátorů, ty krizové situace budou mít nějaký průběh, to znamená, budou hodiny, kdy to je vlastně jako ta linka téměř mrtvá, budou hodiny, kdy to bude to. To znamená, já věřím tomu, že i ty chatboti nám v tomhletom můžou pomoct, že
to neznamená, že převezmou tu práci, protože zase myslím si, že u toho operátora, u kterého jsme museli vysvětlovat botovi, co je roaming, ale nakonec SIMku restartoval, takže nakonec jsme to, ale měli jsme trpělivost. Asi 8 minut jsme mu vysvětlovali, co je to roaming. Doufám, že někdo potom viděl tu komunikaci a musel se hodně smát. Tak vlastně já jsem přesvědčen, že je to lepší, když je to jako vedlejší kanál, že by to asi jako nemělo nahradit úplně lidi. Jaký na to máš názor, jakoby ty? Určitě, ale zase se vlastně vrátíme k tomu, že záleží, kam je ten chatbot určený. Pokud by to bylo takhle přesně jako linka důvěry a podobně, tak to asi jako v každém případě. A co se týká třeba právě toho e-commerce a podobně, tak tam si myslím, že vlastně ta náhrada může být prakticky téměř 100%, protože když jdu nakupovat na e-shop, tak vlastně jako nemám v plánu si s někým jako fyzickým jako pokecat, protože to bych jinak šla do kamenný prodejny. Jasně. A tam naopak vlastně ten chatbot může vnést to osobní, co tam vlastně chybí jako do teďka. Protože ty majitelé třeba značek různých, nebo tak mají svoje různý biznesy, ať by to byla třeba rodinná vinotéka, nebo nějaký Montessori hračky, nebo nějaký modely letadýlek a podobně, tak většinou jenom ten majitel jako ví nejlíp prostě co všechno, proč to prodává, v čem je to jako skvělý a nemůže se rozkrájet, má jako tisíce jiných věcí a strašně rád by dělal ten obchod a už na to nemá čas. A tohle mu může jako velmi, velmi vlastně pomoct a zvýšit i ten zákaznický zážitek, protože když bych třeba řekla, že šla bych třeba si kupovat víno online a chtěla bych nějaké dobré víno, přijdu na vinotéku, o který jsem v životě neslyšela, tak ve chvíli, kdy ten chatbot se mnou bude vést jako ten přátelský rozhovor a bude mít tu duši toho majitele a vysvětlí mi vlastně, proč tam má zrovna tohle víno a kde na něj narazila, v čem je jako vlastně super, tak je asi pravděpodobnost, že tam třeba i nakoupím, protože já mu tam řeknu, ale hele, jako víš co, tak jako ta lahev stojí 500 a tady v Lidlu mají prostě teď v akci za 100, tak jako proč bych si to měla kupovat. A tak když je ten chatbot krásně jako nastavený lidsky, tak on jakoby není úplně, že by šel na krev, že by prostě jako fakt někoho nutil, ne, musíš to koupit tohle, ale jako krásně umí vysvětlit. To vlastně uděláte si svýho jako skvělýho prodejce, který ty lidi jako vyslechne, poslouchá je, vede s nima diskuzi, ale jenom jako vede, až je dovede do toho košíku. To je skvělý. Poslední můj dotaz, protože u klientů nasazujeme vlastně bezpečnou AI, to je vlastně základ toho, co chceme při implementacích. Lze i toho chatbota vlastně napojit na jejich bezpečnou AI a například pro interní potřeby ho vlastně jako využít, protože zatím jsme se bavili spíš o těch chatbotech ven, ale samozřejmě můžeme mít i chatbota dovnitř. Jde to určitě? A jak jsem právě na začátku zmínila, a v hlavě těch caseů mám jako strašnou hromadu. A ty interní chatboti, to je jedna jako z geniálních za mě věcí, protože přesně to může pomoct v HR a v nějakém onboardingu nových zaměstnanců a prostě ve spoustě věcech. Nicméně takovýhleho chatbota si prostě nedáte na externí službu typu Chatbase nebo něco podobného, ale potřebujete to mít interně, aby to bylo napojené na interní dokumenty, aby to bylo hlavně zabezpečené a opravdu jako na přístupy těch zaměstnanců a aby si s tím nemohl relativně povídat jako každý. Takže to je vlastně ten základ, tam zůstává pořád stejný. Zase potřebuje to ty skvělý prompty, potřebuje to tu dobrou knowledge, ale usadit to do toho interního zabezpečeného prostředí a vlastně tam s tím pracovat. Moc ti děkuju za návštěvu, za účast a za skvělý rozhovor. Vám také moc děkuju za pozornost a budeme se těšit v dalším dílu.